Už jsme v Rumunsku navštívili nejstrašidelnější les Evropy, Drákulovo památky i vybrané středověké hrady. Nyní se podíváme na další unikum této země. Opevněné kostely. Jak vypadají? Proč stojí? A čemu slouží dnes? Vykonejme společně cestu a hledejme na ní odpovědi. Valea Vil je malá transylvánská obec, která má něco přes 2000 obyvatel. Jde o ten typ vesnice, kolem které byste projeli bez povšimnutí a nezapamatovali si její název. I to by zde platilo, kdyby tu nebylo to jedno ale. A tím je právě opevněný kostel. Tento kostel v okrese Sibiu patřil dříve luteránům. Založen byl v době, kdy ještě celá tato oblast patřila k Maďarskému království. Počátky jeho stavby můžeme datovat někdy k 14. století. Vystavěn je v gotickém stylu se stropem do jedné hlavní lodě. Jeho úplné dokončení však spadá do éry 16. století. Tedy době, kdy válka s Turky v Evropě eskalovala. Výmalba oltáře pochází z roku 1779 a zodpovídá za ní umělec z města Sigishoara. V rané fázi jeho fungování si však zde sloužily římskokatolické bohoslužby. Až po reformaci, která do těchto končin přišla po zániku Uherského království, přichází zlom a opevněný kostel Valea Vil se definitivně stává luteránský. V éře jeho posledních úprav byl dostavěn do současné velikosti 6 až 7 metrů vysokých zdí. Jeho věže byly obohaceny parapety s řadou obranných prvků. Takže nejen víra v Boha Všemohoucího, ale i aktivní odpor nepříteli měl ochránit obránce uvnitř kostela se skrývající. Aby dělová koule kostel nepobořila, věž se zvonicí má úmyslně tloušťku 1,5 metru. Opevnění okolo kostela je oválné, což skýtá raritu, neboť na tomto území není jiného opevněného kostela, který by měl takto oválné cihlové opevnění s cimbuřím z počátku 16. století. Díky místním archeologickým výzkumům
se má dnes za to, že ještě před tímto kamenným kostelem zde stál kostel jiný, románský. Mohl být tak o polovinu délky kratší, ale jeho přesný vzhled je kvůli současné stavbě opevněného kostela již záhadou. Celá tato historická památka spadá pod Ministerstvo kultury a náboženství. Od roku 2009 je navíc s dalšími 5 místy členem UNESCO, což je věc, která nás upřímně spíše šokuje, než potěší. Proč? Památka by místy potřebovala odborně zrekonstruovat. Na vrcholu věže se místy propadá dřevěná podlaha a Kamilovi se tak skoro podařilo propadnout dolů. Praskliny ve zdi navíc svědčí o tom, že se do zdí dostává vlhkost a tak stav této památky se postupem času může stát neudržitelný. Což jsou věci, které na našem území u památek UNESCO prostě neznáme. Tak tedy opouštíme Valle Avilo, románský kostel přebudovaný na gotický, který byl poté opevněn jako ochrana pro místní obyvatele, aby se dnes stal poutěvou atrakcí pro turisty, prahnoucí poznat krásy této oblasti. A jelikož tento kostel není jediný, vypravujeme se dál. Na místo s opevněným kostelem daleko významnějším a impozantnějším. Obec Bírten patří k nejdůležitější saské vesnici v Transylvánii. Tomu odpovídá i impozantní vzhled místního opevněného kostela, který až skoro připomíná pevnost. Žije tu okolo 2500 lidí a oproti opevněnému kostelu ve Valle Avilo je zde z členství v UNESCO znát starost a péče o místní historickou památku. První obydlí se tu nicméně postavilo zřejmě ve 13. století, kdy tato obec měla být založena. Osada se rychle rozrůstala až do města o 5000 obyvatelích. Z toho důvodu zde byl v 15. až 16. století vybudován tento působivý opevněný kostel. A právě na něj se nyní zaměříme. Stejně jako u prvního zmíněného, byl Bírten původně evangelický. Byl postaven místní německou komunitou, která spadala pod nadvládu Maďarského království. Když právě válka s Osmanskou říší eskalovala, obyvatelé dostali povolení od krále vlastnit zbraně a vystavět si opevnění. To ale bylo tak nákladné, že se od plánů opevnit město upustilo a raději začali opevňovat místní kostel. Vystavily se věžové brány. Dále pak vnější opevnění, které mělo dokonce 3 na sebe navazující vrstvy. Samotný kostel se zpevnil, přistavilo se patro s cimbuřím. Sama zvonice pak byla postavena jako oddělená dřevěná věž od kostela. A to z bezpečnostních důvodů, neboť v případě požáru věže nebyl ohněm ohrožen zbytek kostela.
Na dohled od zvonice je takzvaná katolická věž. Místo, které má zajímavý příběh, neboť v době reformace došlo k události, kdy dva Sasové se k vlně luteránství nepřikláněli a ukryli se do této věže na protest proti novým pořádkům. I proto zřejmě je dnes tato věž známá tímto názvem. Druhá, vzhledově totožná věž, zase uspokojí všechny milovníky tajemna. Nazývá se totiž mauzoleová. V ní, jak název napovídá, najdeme náhrobní kameny zakladatele kostela a biskupů, co zde žili a zemřeli. Když po pádu Uher oblast získali Habsburkové, postavili se proti nim někteří maďarští šlechtici, kteří v roce 1704 Birtenský opevněný kostel obsadili, okupovali a vyrabovali. Způsobili tak škodu, kterou až roku 1977 překonalo zemětřesení, které celou stavbu poničilo. Renovace a opravy pak následně probíhaly téměř celá 80. léta. Co se samotného 18 metrů dlouhého kostela týče, je vystavěn do trojlodě v pozdně gotickém stylu a věnovaný Panně Marii. Pozornější návštěvníci si nicméně můžou povšimnout, že na částech kostela se zračí renesanční úpravy. Návštěvníky tam čeká krásně malovaná oltářní výzdoba o zhruba 28 panelech z doby 15. až 16. století od malíře mající zkušenosti buď z Vídně či Norimberka. Mimo to zde dále naleznete i jednu zajímavost v podobě namalovaného kašpárka, který běžně na takových místech není k vidění. Jde zřejmě vzkaz od umělce či dělníka zde pracujícího. I skrze oponu času nám tak sděluje, že placení jeho slíbené mzdy bylo buď nepravidelné, či žádné. A daný kašpárek tedy vypovídá o tom, že práce zde, na této nádheře vyobrazená, nebyla bohužel ve všech případech správně odměněna. Birten je oproti Valle a Vilo rozměrově větším a celkově i upravenějším opevněným kostelem, o který je profesionálně staráno. Oproti Valle a Vilo je zde pravidelná otevírací doba a tak se nám zde jako u prvního zmíněného nestalo, že jsme nějaký čas museli čekat na pracovníky této památky. Na vesnici Axante Sever jsme natrefili tak trochu náhodou. Bylo již pozdě odpoledne, světlo padalo a noc přicházela. Přesto na nás tato stavba malého opevněného kostela natolik zapůsobila, že jsme vedle něj zastavili a vydali se na jeho průzkum. Vesnice Axante Sever se jmenuje po revolucionáři, teologu a filozofu Joanu Axentu Severu. Žil v letech 1821 až 1906 a vešel ve známost až díky rumunské revoltě z roku 1848. Zvláště ve známost vešla jeho akce ve městě Ajut, kde on a jeho stoupenci zmasakrovali na 600 obyvatel maďarské národnosti.
Jakkoliv se nám odkaz tohoto revolucionáře může zdát pochybný, pro místní má význam daleko pozitivnější. A tak tuto vesnici, která původně nesla jméno Frauendorf, tedy ženská vesnice, přejmenovali na jeho počest. Orientujme se ale dále místním opevněným kostelem. Postaven byl zřejmě ve 14. století. První písemné zmínky o něm se datují k roku 1322. Celá lokalita má ale daleko hlubší historické kořeny. Archeologové zde objevili keramiku z 2. až 3. století našeho letopočtu. Můžeme tedy usuzovat, že před stavbou kostela zde již nějaká modlitebna zřejmě figurovala. Když v 16. století byl přestavěn a opevněn, hodně se toho na něm změnilo. Věž získala obranou funkci. Vybudovaly se střelecké výklenky v podkroví a vnější obranné zdi navíc zpevněny silnými opěrnými lištami, nad kterými byly vystavěny otvory pro lití horkého oleje na případné nepřátele. Samozřejmě dneska je jeho obranná funkce jen okrasou, kterou místní využívají jako poutač pro turisty. Ti se zde mohou ubytovat anebo využít místní muzeum, které samozřejmě též navštěvujeme. To byly tři opevněné kostely. Památky na dávné časy, které nám vypovídají něco o zemi, tak lidech, co jí obývali. Jejich funkce se za poslední staletí změnila. Díky bohu, můžeme říci. Snad jejich obranná funkce už nikdy nebude zapotřebí. I když co my víme. V příští epizodě zůstaneme již čistě u současnosti. Jaké byly nejzajímavější místa, které jsme navštívili? A co byste v Rumunsku též neměli minout? Na to se podíváme v 6. epizodě Tajemného Rumunska.